Jmenuji se Marie Čtveráčková, posluchači Rádia Wave mě znají taky jako Mary C, protože pro Rádio Wave připravuju pořad Scéna s Mary C, dříve Kruton. Píšu taky nejen pro Rádio Wave, ale pro Full Moon Magazine a s Martinem Tvrdým máme takovou hudebně edukativní platformu Kreaton. Pro Chicking dělám letos poprvé porodce. Chtěla bych nominovat projekt We Are Nobody, protože dost pracuje s emocema, je velmi citlivý, i když je to vlastně celkem progresivní elektronická hudba, tak důležitá je tam ta vokální složka a to jít na dřeň nebo do nějaký hloubky emocí. Viděla jsem je naživo minulý rok poprvé a působili velmi přesvědčivě. Není tu moc projektů, který by naživo působili takhle jako oni. Mně připadal nejzajímavější z těch skladeb. Tady je málo lidí, kteří umí udělat zajímavý album jako celek. A myslím, že to album při nějakým opakovaném poslechu drží nějak pohromadě. A myslím, že těch silných momentů tam je právě třeba jeden, je ten, ta písnička Jed. Tak určitě by to bylo něco, co je ve světě už trendy, ale zároveň to budí nějaký emoce. Možná by se tam dalo pracovat s oblými tvary, když by šlo teda o design, ale zároveň to auto by nejezdilo vůbec rychle. Tak možná by to vůbec nebylo auto, protože podle mě auto už jako není trendy, ale že by to byl třeba nějaký zajímavý vodní kluzák. Myslím, že by měl hlavně jít tvrdě za svým, prostě dělat to, co je pro něj přirozený, protože ono se to potom ve výsledku pozná a ty největší hvězdy, který jsem měla příležitost vidět jako prorazit, protože často jsem hrála v mém pořadu lidi, kteří vůbec nebyli známí a po dvou letech se jim podařilo prorazit do velkých webových magazínů a tak dál. Tak to bylo vždycky zajímavé osobnosti, které šly po tom, co potřebují dělat, ne to, co by se jako mělo dělat. Asi nejsem soutěžní typ, trošku se tomu vyhýbám, i když v dětství jsem samozřejmě vyhrála nějaký soutěže v hraní na housle, to zní až jako absurdní. A potom nějakou soutěž v angličtině na gymnáziu a tak dále. Samozřejmě v té době to bylo docela zajímavý, tak možná spíš pro rodiče, ale teď vlastně v tom oboru, kterým se zabývám nebo ve kterým se pohybuju, tak spíš si myslím, že je důležitý se propojovat s ostatníma lidma, než s nima soutěžit, takže ani možná bych ani k sobě nenašla nějakého adekvátního soupeře.